Best for Soil Solarizace Výhody a Nevýhody Dobrý den, jmenuji se Miguel a jsem specialista na solarizaci. Způsob dezinfekce půdy používaný zde v Jižním Španělsku. Tato metoda má výhody, ale samozřejmě také některé nevýhody. Ty budou představeny a vysvětleny v tomto videu Best for Soil. Solarizace samostatně nebo v kombinaci s přidáváním organické hmoty, známá jako biosolarizace, je vysoce účinná metoda dezinfekce půdy. Přece tím snižuje úroveň inokula patogenů v půdě, což je klíčovým faktorem v polích s výskytem půdních chorob. Intenzivně pěstované plodiny jsou náchylné, k napadení půdními patogeny a nematodami a je zcela běžné, že v nevyvážených půdách může být přítomno více druhů. Solarizace a biosolarizace jsou užitečné, protože díky velkému rozsahu účinků je úroveň ochrany pro další plodinu vysoká. Ve srovnání s chemickými nebo parními dezinfekčními technikami má solarizace nižší náklady a dobrou účinnost. Další výhodou ve srovnání s běžnými fumiganty je absence rezidují kontaminujících látek. Pro aplikaci předsetím není potřebný časový interval, což umožňuje zkrácení úhorů. Solarizace a biosolarizace jsou přirozené metody, které jsou povoleny pro všechny typy certifikovaných výrobních systémů, včetně ekologického zemědělství. Kromě toho biosolarizace přispívá ke snižování odpadu vznikajícího na farmě, protože rostlinné zbytky lze použít jako organickou hmotu pro biosolarizaci. Tím pádem dochází k recirkulaci biomasy na farmě. Existují však i některé nevýhody spojené se solarizací. K dosažení efektivních výsledků jsou vyžadovány velmi specifické podmínky, zejména vysoká teplota a slunečné dny, které nemusí vždy odpovídat podmínkám v mírných oblastech. Kromě toho musí toto období trvat déle než 4 týdny a v ideálním případě dosáhnout 6 týdnů. Pokud se k biosolarizaci použije krycí plodina nebo zelené hnojení, musí být tato doba prodloužena. Solarizace je metoda přizpůsobená pro plodiny pěstované ve sklenících. Velká otevřená pole vyžadují velké množství plastové fólie, která bude vystavena větru, ptákům a dalším zvířatům. Vzhledem k tomu, že skleníky jsou během procesu solarizace zcela uzavřeny, výše uvedené problémy se jich netýkají navzdory skutečnosti, že plast pro solarizaci je vhodný pro recyklaci, je plast obecně kontroverzním vstupem pro jakoukoliv lidskou činnost, včetně zemědělství. Další nevýhodou solarizace je dopad na prospěšné organismy. Stavy většiny prospěšných hub v solarizovaných půdách poklesnou, některé prospěšné bakterie ovšem zůstanou nebo dokonce zvýší své populace. Vyplavování minerálů nebo znečišťujících látek může navíc představovat vážný problém, takže je velmi důležité kontrolovat přívod vody, která je využívána pro zvlhčení půdy před zakrytím. Vodou přesycená půda je ovšem taktéž nežádoucí.